Zapínám. Tak kdy to začneš natáčet? Jo, když natáčí. To stichá. Ježiši. Hned první hru. Hned první hru jsem. Jseš kůl. Drču žubu. Zmrde. O, kde to? Už na internetu jako to tvý mami vole. Tyr špičů. Cože? Tak je... Ne, jo, to víš jo, vole. Našel jsem ho v navigaci. V navigaci, kdy... Takže... Počkej, poslouch... Borci, borci, v klidu. Poslouchejte mě. Ne. Já jsem reportnul, buddy, ty demente, já nemohl skočit do venty. Tak poslouchejte. Přišel jsem do navigace, Lukas pojeval týpka, nevím kdo to byl, jeden z těch dvou. A tady, když jsem skočil do venty, to asi těžko, když jsem přišel za tebou, vole. Já jsem neříkal, že už mě povídej. Šel jsem k ventě. Ty si říkal. Jako takhle, já vám to řeknu na rovinu, jsem to místo opisy, tak nejspíš jako z 95% budete mě, takže já už vám to nevysvětlím. Jo. Tak, já ti říkám, že zabil jsi ho u těch, vole, v navigaci přímo u těch, vole, u sraček. Ty jsi pak šel do, jsi šel k mentě, vole, já jsem to reportnul. Protože na jaký straně věta? Hej, vol, šel? A nevím, nahoře jsi šel. Co by co dělal, radši kytnul oba, nebo nechal oba žít? Můžem. Můžu něco rychle říct? Ne. Jsou dva mrtví, takže... ty dva lidi přišli se mnou do metve, jsou safe. Jaký to byli tři lidi, vole? Já nevím, tak ani... More, na 100% je to Lukas. Na 100% je Lukas. Hele, já jsem už hodil tásky, já vám nepovím kam, jinak nepřežiju ani kolo, vole. Jeden dělal se, jeden dělal. Na sto... Můžeme se jedno aspoň zbavit, já vím na 100%, že je to Lukas. Dobře. Já vám klidně pomůžu, ale je to Petr. A já se stojím. Dobře, tak jo. Petr. Tak Petr nebo Lukas? Lukas nebo Petr? Tak jo, teď. Ok, Volšo. On tak díky, no. Světle modré, easy. Tak aspoň jsme přišli o jedno, díky. Já jsem ani nevěděl, ale kdo... Máš být mutnutej, vole, dement tupej. Kdo to byl? Borci, mě se to buglo jak svině. Jak jako buglo? Reportnul jsem to nebo ne? Jo, reportnul jsem. No to je ten zelený nebo line. Hej, nesmíme. Mluvím? Nepošílej tam nic, vole, asi ne. Tak jsi dement. Aju, já jsem piča. To je debil ten kluk. Já to mám bugnutý. No a dobrý instantně bych foutnul Pete a Pavla. Co tam poslal? Proč, co tam je? Co tam poslal? Jste jednotý. Pojďte to skipnout, ale ne, pojďte Petra. No to si děláš srandu. Petra, protože Lukas nebyl impostor, takže tím pádem no, to... No, dajte Petra. Oči, dali jste Petra, jo? Jo. Okay. Co jste tam poslali? Tak říkáte Pavla, pak Petra, tak co já? No to je dement. Aha. Takže... Ale neříkali jste Pavel. A pak dobrý, Petra. Dobrý, já jste ticho. Teď tě mám zase report. Co poslal do gamingu? Petře, podívej se do chatu. Je to like man, viděl jsem ho vent, no, vent, no.
Kámo, já jsem zrovna viděl mrtvý tělo, velký. Děláš si prdě. Já jsem byl celou dobu v adminu a nikam se nevedl, já jsem udělal kartu. Či, Pavle, ty seš sedlazala, ne? Ano, je to like. Okay. Počkej, počkej. Pavel. Takhle. Jestli to není Pavel, si uříznu prostředniče. Je to jasný, že to seš ty, no dobrý, hej Martina. Dobrý, Vojtěte, ahoj, já to chvíli. Tak jasný, že to seš ty. Dobrý, já budu Vojtí. Tak to jsou kokoti, kokoti, pičko, ty vole. Tomáš je prostřed... A, Pavle, tak Pavle, jasný. Tak jsi nepil. Mu stačí zabít jednoho. To je debil! Čau! GG's, GG's! Kutokuty! A zedni! Neeeeee! Crewmate jsem. Viděl, byl to ty? Nevím, já ani to dokázal. Ani pozná. Ani bys ti to neměl říkat. No dobrý, ticho. Já ti najdem to kutko jeden. No dávaj. Buďte ticho už, kurvy. No ježišmarja. Červený, zelený, tady jsou červený a dva zelené. Ať to někdo fixne ty lights. Jsme všichni tady prostě. Ach jo, borci, já si říkám, ticho, nech mě mluvit, nech mě první mluvit. Tělo bylo v elektrikalu a byli jsme já, zelený, tmavě zelený a ještě někdo, červený, tak jsme byli všichni v navigaci. Všichni jsme byli v navigaci. Já teď potkal Pavla v adminu teda. A mě teraz ty chuj. No ty říkám Pavla. Já nakrát prohlásil to, že jako jsem viděl, že ty světla se opravují a pak se dali na nulu a šel jsem kolem elektrikálu, jsem to pro jistotu vzal, šel jsem do studiče tam kabelky, protože jsem se z toho zesral a věděl jsem, že bych tam cípl. Počkej, Pajo, ty jsi byl teď v tom adminu, ne? Hey. No, já jsem tě tam potkal, dělal jsem upload, tak se nepletu. Že baba Jaga mohl zabít, já bych teoreticky mohl zabít jeho, protože jsme tam na začátku spolušáši. Jo. Mohu něco pronést. Počkej, Petře. No, ano. A ty jsi... No, mluv, Lukas. Volšo, můžu se ti na něco zeptat? Ano, povídej. Jak vypadlo světýlko? A my jsme se tam potkali jakoby v té navigačce. Tak my jsme byli oba... V malý chodbice. Tam jsem byl já. A Volša taky. Jako byl jsem tam, ale neviděl jsem tě. A chtěl bych se ti zeptat jednu věc. V té malé chodbičce, co vede doprava už do navigace, jsme se potkali a ty jsi šel směrem do navigačky. A potom jsem v té navigačce pobíhal. A potom už tam nebyl. Je možné, že jsi ven. No tak to bys za první dělal, jak se otevřela venta navigace. A za druhý běžel jsem celou dobu s černým a potkal jsem Pavla na shieldech. Ale ten černý běžel pryč a ty jsi šel zpátky do navigačky a potom už tam nebyl. Může mít otázku? Kamu byly vypný světla, ty doslávit špičů tam. Borci, já... Bylo vidět to, že někdo tam složil do gáža. Pojďme, borci, pojďme skipnout. No. Skipujem, ale ne, počkej, to bylo vidět to. Já jenom chci říct, koukej, ne, počkej, bílej, oranžovej a růžovej si myslím, že bacha na ně. Já jsem byl s Pavlem v adminu, ale Petře, tam byly od dvě mrtvoly nebo jen jedna? Já jsem viděl jenom jednu přímo vedle těch světel. Fido to koplo. A jo, vlastně. A jsou tady rozhodně dva. To je pravda. Jo, aha, tak počkej, jenom jeden, aha. Jo. Pravda. To odpovídá. Tam bylo vidět to, že jak se ty fixing tam stoupal a pak Daniel ten gáčo umřel. A Petr spadl na nulu. Takže ten impostor byl trošku debil. Sorry, bez urážky, kluci, víte, že já jsem rád. Debil. To je v elektrikálu. Tam nejdu.
You naughty naughty. You teasing me, you naughty naughty. Teď tam jdu. No bylo jasný, že to byl on ze začátku. Jak tam se mnou šel. Tam jsem se našel. Sakra. Electricalis. Smrtící past. Ty nejde. Co najde nás někdo? Co já? Čica. Double kill v elektrice. U toho jak děláš světlo. Já byl na druhé straně a teď tam se mnou byl nějaký gáčo. Počkej, můžu mít otázku? Ano. Lukáš. Ano, ano. Počkej, Lukáš, ty jsi byl v admince, jak byly ty světla? Ne. Teď nakonec? Ne, jak byly ty první světla? Počkej, první světla? A jestli jako nepadu, tak ty, Petr? Ještě předchozí kolo. Ne, tohle kolo se vyply světla. No. A ty, Lightman, Petr, ano, a Petr, a jestli Volša. Nepletu, Volša. Tak Volša, Volša, ano, jste byli všichni v admince. Hmm? Co jste dělali pak? Já jsem dělal kartičku a potom upload, nebo download, nevím co tam je. Ty jsi nešel rovnou na světla? Počkej, co? Oh god damn. Ale, je to hodně. Vyply se světla. Nebyly? Ne, ty světa byly zaplý. Ne, já jsem přišel do adminky. Z kafetéry, já jsem přišel do adminky a viděl jsem vás tam čtyři v admince. No. Šel jsem na světla, nahodil jsem je a šel jsem pryč. Šel jsem směrem k reaktoru. No, vy jste tam zůstali, vy čtyři. Hej, tak teď mi jako dostatečně. Teďka nevím. Já jsem potom, co jsem byl... Co potom, já jsem chtěl byl... s Lukasem do navigačky, jsme tam dělali drafty. Ne, to jsi nešel, to bylo předtím. Já jsem do navigačce a tam nikdo nebyl. Tak... Musíte diskovat přes sebe, jako já jsem byl, já mám jasno. Nebo jsem byl kefír a potkal jsem Lightmana cestou. Já mám jasno. Takže by kefír a Lightman mě mohli odpravit. Tím bych vyškrtl nás tři, takže ale neviděl jsem. No, mohli mít jako cooldown. Likena má SK. Podle mě by to, podle mě to možná může být self-report. Jako já nevím, do však mě dost pro nás to je. Jako jo, self-report, já jsem dělal ty kámo. Podle mě Lukas, dejte Lukasa. Lukas to není. Fialovej. Jež, sorry Yoshi, já jsem na to mluvám. A tak já nevím, kdo je Yoshi. Já nechápu, proč mi Honzik zatím se jakoby nevysvětlil vůbec důvod, proč jeden bridge. Honzik, jste tam byli čtyři spolu. Vy jste tam byli čtyři spolu a oni byli umřeli. Haló. Jeden bridge. Ale to nebylo... No vy už... Ale... Doing my wires. Tanskin security. Poslední dask můžu? Ne, poslední dva. Bílej, je to bílej. Jo, teď si byl jsem v elektrikálu, já jsem upravil sebe, odkliknul jsem byl a Azdrhals. Já říkám, že to je Honzík, vole, předtím. Já jsem tě viděl, Honzík, přičinu. Chytnul jsem ti za peru a mrdnul jsem tě po hned, jsi jasný ty. Jasný. No daj. Je to Lukas. Kalak, daj ho. Je to Lukas. Kalak, daj ho. Hej, ale do píči, řekněte mi jinou věc. Jesus. Proč mi šáháš na ty tasky? Já, na ty sabotáže. Dobrý, nebyl jsem to. Ojem. Mám choď tu špajchlu, co mám kolem krku si dát kolem... 4 tasky v elektrikálu, let's go. Ticho. Čbum, bum. Bum, listy, hotový. Enemy spotted. Tak
suspicious. Oh, don't be suspicious. Don't be suspicious. Já mám tady v reaktoru věci. Zapneme o dvojku. Už tady není Ježíši. Překoněme všechno a povím. S kým jsem vlastním boss to? Možná můžu, myslím si, že jsem na drogách, ale myslím si, že světle modré vetnu. Kde? A kdo je? To bylo v kafetérii a šel ten s tebou, Filo. Čili jsme... Aha, on Patrik hraje s náma. Počkej, kde? Kde? Počkej. Byl jsem vpravo nahoře, zrovna když byl oxygen, jakože jsme potřebovali, víš co, jakoby jít to spravit. Já jak se to jmenuje, weapons? Jo, no, vpravo nahoře. A buď jsem na drogách, ale myslím si, že Patrik ventnu. Nechci jako ne, říkat, jestliže to je, ale dejte si na něj pozor. Ale já nejsem, byl jsem to jasný. Byl to asi like man, a ten se tak podivně taky pohyboval po tý venty. No. Hraje na mobilu, chuj. Počkej, Kalache, můžu mít otázku? Můžeš mít tři, klámo. Proč se hejbeš potom adminu, to? Proč se hejbeš přitom, když děláš kartu? No, protože mě to pak pustilo, potom, já jsem dělal tu kartu a já jsem ji failnul tolikrát, že mi to kýkla. Já jsem se pohnul a udělal jsem to znova, vole. Zákaz vycházení v noci, tak je mrda už takovou. Dobrý díl, počkej, a ještě jedna otázečka. Ne, pohled, ty nevídeš, nic barátu. Volshop? Ano. Tak ty si, my jsme spolu byli v té elektrice, jak spadlo to autučkovi. No. Já jsem šel tak nějak jako napřed trošku. Jestli se nepletu, tak se mezi náma zavřeli ve storage dveře. Jo, tam jsem byl já uva. Když je, počkej, to je pičovina, nemůžou se zavřít no, bez náhle, když bylo klučko. Aha. Nějakej zmrt zavřel, když jsem chtěl jít do kafetérie. Ne, no, jsme se prostě rozhodli, já nevím. Mě pojebali v kafetérii. Počkat, ale, ještě, okay, když se vrátíme k tomu adminu, jo? Tak kdybych to fejkoval teoreticky, tak už jsem tam pak zbyl s jediným gáčem hned na začátku. A všichni ostatní vody, to znamená, že už byste tam nevraceli. To znamená, že jsem tam. Co teď teda? 10 sekund, morci. Lukas utíkal like směrem do adminu, takže jako podle mě mám podezření na Volša nebo Martin, ale... Lightman! Lightman! Dejte pozor na Patrika, na světle motry a prosím, děkuji. Tomu nevěříš ani ty, že budu dvakrát zase. Já jsem byl taky dvakrát. Já nevím, já jsem myslel, že volíme, tady jste řekl Lightman. Dobrý, už ticho, tiško. Promiň, to jsem... Střídko, verte saři, vylezte z mechu. Píči, skočil do venty, kdo? Někdo, nevím, kdo to byl, mrtvej Pavel v elektrice. Někdo skočil do venty a já vím, že... Kalach, ano, kdo byl teď adminu? Já byl adminu. Ne. Já jsem teď ulepíval s Patrikem s adminu, jsme běželi k sobě. Počkej, každý, kdo byl teď v adminu, tak mi teď řekněte. Já. Dva. Počkej, takže Martin, Kalach, Kalach. Já, Volša, Patrik, 1, 2, 3, 4, 5, 8, takže ještě 3. Kdo tam ještě byl? Já ne, já jsem teď běžel zlevo. No. Čerhny mi připadalo, že běžel od venty, ale jakoby v kafetérce nahoře, ale to mám. Já jsem chtěl. A tam vede se elektriky, to vede ale do toho ne. Můžu. Co je? Počkej, já můžu úplně jednoduše zjistit, co to je, když tam už bývá jen tři, chápeš? Ne, ale myslel jsem jako hned na začátku kola, ne teďka. Jo, jak dobrý. Počkejte, kde je teďka terasej? Kde je teďka terasej? Já. Všichni v adminu. Já? No. Ne, počkej. Já jsem taky. Vy jste byli u uploadu. Počkejte, buďte sticha. Patrik a Volš, vy jste byli u uploadu, ne? V adminu. A já taky, ty smrde. Počkej, Patriku, kde jsi byl, prosím, celý kolo, tady tohle poslední. Patrik, Patriku? Mutlí si. Dobrý, tak A ty jsi byl celá dobu spoušu, jo? Nechci dovolit, že jsem byl.
Já jsem si udělal vajry, chtěl jsem si udělat ještě, myslím, že asi to udělal, nevím. Dobrý, to byl nevím, že to čekne. A někoho jsem potkal, má věc daleko, když jsem vytáhnul. Petr, kde jsi ty byl celý kolo? Běžel jsem okolo elektriky k spodnímu reaktoru a pak se zase světla a vracel jsem se zpátky. A někdo pak reportnul. Byl jsem na panelu? Nebyl jsem na admin panelu. Piče. Bílo, kde jsi byl celý kolo? Auto navigace. Jo, tak já to taky nebyl, toho jsem tam viděl a Lightmanet jsi byl kde? Já jsem byl v McMay, plnil jsem tam ty lávěčky tou jakoby s fialovou až modrou. Prostě 10 sekund. Jo, za mě Lightman, nevím. Za mě Lightman. Ale asi nevoutím to jo. Tak co? Na 8. Hej, Joku, nerejčuj. Tak ty jsi dobrý. Nevoutujte ho, všichni dali hlas jemu. To musím se nějakým způsobem vyhnout. To hrál. Hello there. Já chtěl zrovna říct, že to je Patrik. No už jenom tak tohle ne. No shit. Kolik? Kámo, já vidím. 3 nebo 2? Já vidím přece, že se otevře venta. Jako okno do sekundy, kdo vyjde z medbeje, vyjde Patrik a Patrik je mrtvý. Tak to ti. A on to někdo lechtnul, ne? Kde je dělá? Já... Lightman, a to už je mrtvý. V kafeterce. No, v kafeterce. Dobrý, tak to vylučuje mě a Martina. Jsou dobu spolu. Píči, že to? My jsme byli u sebe, ne Martina, ty máš jakou morbu, Martina? Já jsem Baba Yaga. No, tak to jsme byli, pohodlně v tom reaktoru, to jsme byli spolu. Já jsem tě viděl přes tu, no. Já a pak jsem šel dolů. No. Já jsem to nebyl, jsem myslel. Ty jsi šel dolů, no vlastně. Kdo je tmavě zelený? Já jsem tmavě zelený. Dobře. Mě zapne muzíka, vole. Já bych voltnul Volšu. Já jsem s ním byl. Ne, nebo jeden. Jeden jenom. Nebyl jsem s ním celou dobu, ale byl jsem s ním dolů. Ne, dva. Už jsi mrtvý, Lukas. Lukas je první kill. Já nevím. Počkej, Lightmana jsme voutli pryč. Zemřel Patrik a Honzík, myslím. A jo, počkej, ale tady ještě Patrik, jeden chybí. My dva to určitě nejsme. Jo. My dva to nejsme, si myslím. Borci. Takže to je Borci. Honzík a... Poslouchejte. Borci, poslouchejte. Hej, tak jste normální. Děkuju. První kolo, někdo zabil Lukase, to je jeden. Voutli jsme Lightmana, to je druhej, a teď umřeli dva, tak kam zmizel ten pátý? Pátý skapal. Však je tady pět mrtvejch je tady. Počkej. Někdo se musel odpojit, ne? Kdo chybí? Pavel chybí. No ale tak, ale Volžu jsme od, teda Volžu ne. Pavel skapal teda na začátku, ne? A nebo je to se... Oni plitvě jednokilový, plitvakrát jeden kill byl. Takže Lukas, pak Pavel jo, jo, takhle, jo. Dobře, takže nikdo dobrý. Borci, 10 sekund, někoho. Já bych voutnul Petra. Já nevím. Já jsem, já nevím, kdo je růžový, já jsem voutnul růžový, jo. Oh my god. Tak kámo, tak já jsem se rozhodnul. Tak jako jim teď stačí double kill, tak... Tak vole, dávejte emergency. Yes! Woo! Yes! To bylo dobrý.